vítejte u Jorskových recenzí. Zdraví všechny mé diváky, proč dělám video, který má takový neurčitý název? Je to tím, že už je tu několik věcí, co chci probrat a prostě se tady nahromadili, tak jsem si řekl, že to má všechno do jednoho videa a nebudu to kouskovat na několik dalších, protože víceméně ty události některé už jsou staršího data, ale myslím si, že stojí stále za to, abych se k ním nějak vyjádřil a přeci jenom je asi lepší, když na často kladené dotazy v komentářích odpovím osobně, než když tam na ně budu odpovídat pod ty komenty, protože většinou se mi stává, že když odpovím pod ten komentář, že v dalším videu se zeptá někdo na to samý. Takže takto. Nejprve, za to se nikdo teda neptal, ale rád bych se k tomu vyjádřil a hlavně na tu věc poukázal, je to, že vlastně třetí Guardians of the Galaxy film od Marvela, ti co nevědí, neboli Strážci galaxie česky, jsou teďko snahnutý a za všechno samozřejmě může Disney, vlastně ta společnost, která vlastní práva, což je strašnou ironií vzhledem k tomu, že doteďka Marvelu dával Disney volnou ruku a díky tomu filmy z Marvelu excelovaly, protože měli nějaký svůj systém, který fungoval. A co se tam stalo, pro ty, co nevědí, ale samozřejmě asi všichni vědí, protože to byl splněný Facebook, mluvilo se o tom v rádiu a možná dokonce i v televizi, což bylo wow, že se to probíralo i v rádiu. Jde o to, že vlastně Disney vyhodili režiséra Jamese Gunna, což je samozřejmě režisér prvního a druhého filmu Guardianů. A není to pouze režisér, je to i scénárista a je to i člověk, který proto vybíral hudbu a prakticky by se dalo říct, že za celým tím nápadem a tím, jak ten film vypadá a jak se tam ty postavy chovají, právě stojí, jo? A oni ho vyhodili za 10 let staré tweety, který měli vlastně pedofilní nádech, nebo obsahovalo to rádoby pedofilní vtipy, nebo vtipy s pedofilním nádechem. Prostě James Gunn tam psal věci typu jako dosti jako nechutné věci o malých dětech a tak dále. A zajímavá věc byla ta, že je to 10 let starý a samozřejmě je to nepatřičný to, co dělal, to, co psal, ale on už za ty věci, za těch 10 let se dávno omluvil a přiznal, že prostě měl určité období a něčím procházel a tímhle s těma dementníma forkama to dával najevo. A když ho Disney přijímali, aby natáčel ty filmy, tak si tohodle musel být vědomý, protože, jak říkám, je to 10 let stará věc a Disney jsou profláklí tím, že si zjišťují všechno o svých lidech, kteří si berou pod svá křídla. Samozřejmě třešičkou na dortu pak byly fotky, které se ukázaly na netu, které prostě podkopaly ještě víc tuhle tu celou kauzu a to byly prostě fotky Jamese Gunna, ještě nějakého týpka a nějakých dvou holčin, který měli Lolita kostýmy a James Gunn tam měl kostým faráře a prostě to vypadalo celkově jako nějaké fotky z pedofilní party. Samozřejmě nikdo neví, jak ty fotky byly pořízení, co je za pozadí, když to za tím pozadím pořízení těch fotek. Nikdo vám nedokáže, že ty holky byly nějaký malí děti, protože oni nevypadají jak malí holčičky, vypadají jak prostě pubertěčky, takže jako klidně už mohli být zletělí. A pochybuju, že je to fakt nějaký sexuální party, kde znásilňovali děti, protože už jen z toho důvodu takový většinou tyhle ty věci nechodí oficiálně na net. A vzhledem k tomu, že to je trestý, tak pochybuji, že James Gunn, kdyby byl pedofil, tak to bude filtrovat takhle veřejně všechny ty tweety a tyhle ty věci. Takže asi k tomu neberu teda ty připomínky typu, že si to zasloužil, nebo že
Disney, nebo my přece nebudeme podporovat pedofily. Nebudeme podporovat pedofily, ale James Gunn není pedofil. Jo, to v první věci, jako, když si někdo dělá nějaký joky nejapný a špatný joky, neříkám, že jsou dobrý, špatný joky ohledně pedofilie, tak furt je to joke, je to blbej joke, ale ten dotyčný, z toho dotyčního to nedělá pedofila. Dokud nemáte důkaz, že někoho někde znásilňoval, nějaký děti a nepřišly stížnosti, tak to není důkaz. Stejně s tímhle si tenkrát vyrukovali i na Michaela Jacksona a snažili se ho pošpinit, aby prostě z něj vycákali peníze a jako upřímně celá ta kouze mě spíš znechucovala z toho principu, že prostě se ty lidi o to pokoušeli, než to, že by byl fakt Michael Jackson pedofil, jo. Ale to už je, to zabíháme jinam. Každopádně, co se dál dělo? Jakmile to bylo prostě ze dne na den, prostě oznámili vyhazovat Jamese Gunna a strašně se ohledně toho strašná kauza. Vy, co jste to sledovali, tak jenom zrychleně. Všichni herci, jak z Guardianu, tak kolikrát i celebrity mimo ten film se začali ozývat, aby ho přijmuli zpátky, že je to špatná věc, tohleto rozhodnutí ze dne na den. A dokonce celý cast, celý obsazení Guardianů, včetně Jamese Pratta a Zoe Salandry, podepsali dokonce petici. Fanoušci podepisovali petici, která dosáhla dokonce počtu hlasů, který to mělo. A vlastně došlo to do toho bodu, že vlastně si ho Disney zavolali zpátky a měli nějaké řízení s ředitelem, bylo tam nějaké posezení, takže něco dál tam proběhlo. Takže všichni si říkali, jo, tak jako mělo to nějaký smysl, tak třeba ho přijmou zpátky, ale výsledek toho řízení nebo toho sezení vlastně s ředitelem Disney byl to, že jenom se umocnilo to, co se vlastně stalo, že James Gunn prostě odchází od Marvelu, od Disney, prostě vyhozený a už nebude režisér, nebude nic. Smutná věc je na tom to, že vlastně oni ho vyhodili krátce po tom, co dopsal scénář a měl se začít natáčet třetí film. Plusová věc je ta, že výsledek toho sezení aspoň byl plusový v tom, že si nechají, že použijí scénář k tomu filmu. Mimochodem Dave Bautista, který hraje Draxe, prohlásil, že pokud by nepoužili scénář, který napsal James Gunn, že dává okamžitou výpověď. Takže scénář se použije. Bohužel Guardians jsou stále bez režiséra, visí to na hluchém místě. A ten film aktuálně je ohlášen, že prostě se odkládá na neurčito, protože nemají režiséra, režisér vybíral hudbu, takže prakticky nemají ani hudbu. A upřímně, jak říkám, James Gunn byl otec Guardianů. On věděl, kam to má směřovat, taky to má mít nádech a bez něho ty filmy už nebudou ono. Dokonce v Infinity War byl prostě k dispozici a ty režiséři, vlastně bratři Rusové, se s ním vlastně dohadovali, jak se ty postavy mají chovat a on byl stále v kontaktu a odsouhlasoval to. A i přesto, že vlastně on to tam nerežíroval, tak je to vidět. Prostě ty Guardiani v Infinity War jsou něčím jiný, jsou trošku divný. Star-Lord se tam prostě chová víc jak imbecil a není to prostě ono. A takže se bojím upřímně, že tohleto je první hřebíček do rakve, který Disney učinil v MCU, v Marvel Cinematic Universe. A který pravděpodobně možná povede k jeho zkáze. Protože už jen tohleto stačí malý pinknutí a celý ten povedený vesmír se takhle skácí jako domeček z karet. A nejsmutnější na tom je to, že to opět pochází vlastně od společnosti, která to vlastní. A poslední dobou Disney na co sáhne, tak to skurví. A je to hlavně tím, že tahle společnost se už hlavně zajímá pouze o prestiž a o peníze a prakticky už jim je jedno názor fanoušků, jim jedno, jak je to kvalitní a prakticky ten Marvel se držel jenom tím, že to měl volnou ruku. A jakmile to Disney udělá jednou, tak zjistí, že to může udělat znova. A jak říkám, bojím se, že tohleto je to malý ťuknutí,
který povede k tomu, že ten úžasný vesmír Marvel Cinematic Universe, který mu se vedlo tak dobře, který byl tak dobře propojen, bude od této chvíle do háje. Protože jen díky Disneymu už vlastně má jeden film odklad a tím pádem je rozhozený celý vlastně celá timeline tímhle s tím pro další fázi. Nejenom tam prostě je hluchý místo, se kterým byly nějaký plány. A to není dobře. A myslím si, že za prvý je mi líto samozřejmě Jamesa Gunna, za druhý je mi líto Guardianů, jelikož jsem byl jejich fanda, nebo stále jsem jejich fanda a strašně mě to mrzí, jelikož ten film patřil mezi mé top, překonal i Star Wars a teď bude pravděpodobně top do sraček. A jediný režisér, který mě napadá, který by to mohl režírovat a který by to možná zvládl, je Taika Waititi, který režíroval třetího Thora. A i tak ten režisér má svůj vlastní styl, takže to furt nebude ono. Ale mohl by, když se držel toho scénáře, to dotáhnout do nějaký úrovně. Uvidíme, ale pokud, uvidíme jak to půjde s tím dál, ale pokud se to nějak bude srát, tak já osobně od toho dávám ruce pryč, tohle nebudu podporovat. A na třetí Strážce galaxie prostě dokud já nepůjdu, budu to bojkotovat. Ať to prodělá. Ať to je do prdele. Protože prostě takhle zkazit moji oblíbenou trilogii, vlastně to zakončení a úspěšnou sérii je opravdu na hlavu. Takže dámy a pánové, co si myslíte o tom vy? Klidně o tom debatujte a přejdeme k druhému bodu. Ten už bude takový trochu rychlejší a veselější. Jedná se o Con TF Nation, což samozřejmě v názvu už napovídá, je to Con v Británii, takže celkem na dosah ruky. A je to jeden z mála konů, který se věnuje jenom Transformers, předtím byl v Americe BotCon, ten byl zrušen, teď je TF Nation, ne, nebyl jsem tam, ale byl tam jeden z mých fanoušků, který jako pešo, který tam mi přinesl odtamtud takovou, není malá, ono je to celkem velký, ale přinesl odtamtud vlastně autogram od skladatele Stena Buše, skladatele a zpěváka, který udělal hudbu k Transformers, který je na filmu. A prakticky stál i za nějakou hudbou Transformers War for Cybertron a Fall for Cybertron, tuším. A celkově stále se tam nějak podílí v Transformersím vesmíru na hudbě. Jak vidíte, tak tohle je vlastně plakát k jeho koncertu, který proběhl na TF Nation 2018. A zde je vlastně podpis, jeho podpis s věnováním na něm, věnováním mě. Jakožto Jardovi, protože mé jméno reálné, pokud nevíte, je Jarda, ne Jorsk. Samozřejmě na tom plakátě můžete vidět Stena Buše, zpívajícího. Krom toho mám ještě jeden podpis na jednom jeho CDčku. Není to teda Transformeří CDčko, je to CDčko s jeho hudbou Dream the Dream. Jak vidíte, tak zde se podepsal též na obal. Opět You Got the Touch je tam napsáno, což je prakticky hlavní motiv nebo jeho nejproflakější písnička, kterou snad každý Transformeří fanda musí znát. You Got the Touch, You Got the Power. No to snad znáte snad všichni, ne? Aspoň jste to museli zaslechnout, pokud se zajímáte o Transformers. Klasika. A samozřejmě Kuba si tam koupil něco pro sebe a to něco mi půjčil, aby zrecenzoval, protože jak asi dobře víte, a hlavně on dobře ví, tak prostě o to zájem o ty recenze a zatím už žádné nebyly. A Jakub Pešl nebo Kuba si tam koupil Studio Series Stingra, který teďko přechodně přebývá u mě, než mu ho vrátím. Protože mi, jak říkám, jeho půjčil, abych ho zrecenzoval, takže dámy a pánové, tohle to bude recenze na Studio Series Stingra, již brzy na vašich monitorech. A
Máte se teda na co těšit, bude to wow, protože jak říkám, o Stingra jste se tu stat už několikrát psali, kompletně na Studio Series figurky, takže wow, máte se na co těšit, budete to tady mít z první ruky, máte se těšit na Stingra, na Ratcheta a určitě třeba časem budou nějaký další Studio Series postavičky. Každopádně, jak vidíte, TF Nation vypadá hodně dobře a pokud se vyjde, tak se třeba za rok, za dva tam taky podívám. A pokud se tam podívám, tak bych vám určitě odtamtud rád natuštil nějakou exkluzivní reportáž, exkluzivní záběr, jak to tam vypadá. A pokud tam budou nějaký herci, dabéři, či opět ten Bush s jeho koncertem, tak bych vám to tam chtěl určitě zdokumentovat. Protože tenhle ten kon je za rohem a vypadá jako ráj pro Transformeří fandy. Takže doporučuji se tam podívat všem Transformeřím fanouškům. Třetí věc, do třetice všeho dobrého, jak se říká, co bych chtěl probrat, se opět týká Transformerů, protože na to se mě tady hodně ptáte a je to, co si myslím o novém seriálu, jestli vůbec vím, že nějaký je. Ano, vím, že nějaký je, tuším, že se jmenuje Transformers Cyberverse, sledoval jsem nějaký to dění kolem toho, jsem si to vědom, ještě jsem žádný díl neviděl, což možná brzo napravím, možná po tomhle dotočení videa. Každopádně viděl jsem koncepty, nákresy, jak mají vypadat ty postavy, což vypadá celkem dobře, vycházejí z G1, co jsou palce nahoru za mě, ale celkově, když jsem viděl první propagační video, kde vlastně Bumblebee z Windblade a bojuje proti Thundercrackerovi, tak mi to přišlo strašně lacení, že vlastně co se týče financí, co se týče provedení, šli ještě níž oproti Robot in the Sky. Celkově, když se na to podíváte, tak ty seriály Transformers jdou s kvalitou strašně, opravdu strašně dolů. Takhle. Myslím, jako co se týče propracování, jo? Ty designy jsou fajn, ale strašně šetřej na okolí, to okolí je tam opravdu nepodstatný téměř, je tam něco jenom jako by se neřeklo, není tam nic popracovaného, postavy už nejsou ani moc stínovaný, opravdu jsou jakž takž dělaný. Přišla série Robot in the Sky, jsi měl aspoň nějakou stylizaci, jako takovou hodně animovanou, mělo tam, bylo to tam jakoby, že to vypadalo jakoby 3D animovaný, tohle to už mi přijde jako, no 3D, pardon, 3D kreslený, tohle co mi už přijde jako jenom laciná animace 3Dčková. Když to porovnám s Transformers Prime, tak k tomuto, co se týče animace, nesahá ani pokotníky. Animated nemluvě, to bylo snad dokonce ještě možná i ručně částečně kreslený a tam byla úžasná stylizace a mělo to úžasný příběh. Další věc, co mě štve na tomhle novém seriálu, je to, že údajně ty epizody budou poměrně krátké, kolem 11 minut, což spíš ní jako miniserie, než plnokrevný seriál, plnohodnotý, takže to je taky mínus. A třetí věc, co mě strašně štve, že opět je prosazovaný strašně Bumblebee, Bumbler. Celý se to opět bude točit kolem Bumblera, stejně jako Robot in Disguise. A upřímně, už mám toho plný zuby. V Transformers Prime měli koule na to, dát toho Bumblebeeho do pozadí a zařadit ho tam mezi ostatní Transformery, takže tam tak nevykukoval. Dalo by se dokonce říct, že hlavním tahonem tam byla Arcee. Transformers Animated byl Bumblebee skvěle napsaný. Opět nebyl hlavní postavu a ani tam člověka tak neštval. Dokonce hromada lidí říká, že Transformerů jako z Transformerů Bumblebee v Animated je nejlepší podání Bumblebeeho, který bylo nejméně otravný a bylo dokonce vtipný, zábavný a nikomu nevadilo. Dokonce se na něj i dobře koukalo, protože opravdu byl vtipný, humorný. Teďkonc opět prostě z nějakého důvodu je Bumblebee na prvním místě. Ano, dalo by se říct, že v top seriálu je na prvním místě kvůli tomu, že teďko půjde vlastně film Transformers Bumblebee, takže to budou chtít nějak přiblížit a nějak se k tomu nějak prostě přeživit na toho filmu, což dává smysl, ale už toho žluťáka je moc a upřímně nebyl jsem fanda Bumblebeeho předtím, nebudu ho fanda nikdy, ani teď, krom toho, když mu ještě procpávají ještě víc než předtím. Transformers a IDV komiksy měli koule na to Bumblera zabít a nechat ho hodně, opravdu hodně dlouho u ledu mrtvýho a nikomu to nevadilo a ten Bumblebee tam nechyběl. Ale
Opět, pro koho jsou dělány ty komiksy? Hlavně pro odrostlejší fanoušky, kterým prostě Bumblebee taky nějak jako nešmakuje moc. Takže ten Bumblebee je opravdu jako tahun pro děti, ale upřímně jako vzhledem k tomu, kolik těch Transformerů je, z kolika se může vybírat, tak proč tam prostě dávají toho Bumblebeeho, proč tam nedají někoho jiného, jako to předtím třeba udělali s tou RC. Je opravdu hromady charakterů na výběr, ze kterých můžete vybírat a udělat z nich třeba hlavního hrdinu. Například Hot Roda. Hot Rod neboli Rodimus mohl být hlavní hrdina v Robot in Disguise místo Bumblebeeho, protože samozřejmě pokud nevelí Optimus, tak vždycky velel Hot Rod, Rodimus. Ano, nebyl v G1 tak oblíbený, ale tady jde o to, jakou postavu napíšete. A vy můžete napsat samozřejmě tak, aby lidi zaujmula, aby byla oblíbená. To, že se to někomu nepovedlo v minulosti, neznamená, že ta postava nemůže být napsána takhle. Mohl být podobně napsaný třeba jako Bumblebee, ale mohl to být prostě Rodimus. Nemusel to být zase ten žluťák. Jo? Takže ten seriál má skvělý koncepty, skvělý designy, ale bude se muset opravdu hodně snažit, aby mě přesvědčil, že příběhově za to stojí a že je koukatelný. Třeba jsem se těšil strašně na vlastně Prime Wars Trilogy a ta byla tak laciná, že prostě po prvním tom minidílu nebo po dvou už jsem prostě dal o toho ruce pryč, protože se fakt na to nešlo koukat a byla to spíš ostuda. Jako bylo to fakt ostudný. Na to, že to měl být seriál pro fanoušky, tak to fakt bylo ostudný, fakt laciný. Na to se fakt nedalo koukat. Bylo to slabý odvar toho, co je v komiksech. Opravdu hodně slabý. Takže takhle, ano, o novým seriálu vím, dám mu šanci, ale moc mu šancí nedávám. Ale tři, jak říkám, třeba mě překvapí. Stejně je to teďko tak u Resistance, což je nový seriál Star Wars. Vlastně z doby před epizodou 7. Je to opět, jako první informace o tom seriálu vypadaly výborně, a celkem jsem byl na to zvědavý, dával jsem tomu šanci, pak vyšel trailer a ten vypadá fakt katastrofálně. Seriál je dělaný stejně barevně komiksově nebo kresleně jako Robot in Disguise. Opravdu stejná stylizace a všechny ty postavy vypadají stejně hranatě s oblými tvary a vypadají prostě jedna jako druhá. Absolutně nulová téměř stylizace, ty postavy jsou strašně nevýrazný. Opět je tam nějaký prostě frajírek, něco jako Ezra a ten má kolem sebe spoustu dalších frajírků a kolem nich se to bude točit. Myslel jsem, že se to bude točit kolem Poua, mimochodem ten tam je taky, ale nebude mít hlavní roli, budou to mít tyhle ty děti. Je to strašně barevný, mají tam hlavní roli děti, vypadá to strašně, nevypadá to vůbec jako Star Wars. A budou se teda muset opravdu snažit, aby mě přesvědčili o kvalitách tohle seriálu, protože aktuálně to vypadá jako odpad, jako opravdu hodně laciný odpad. A opět vypadá to laciněji, dost laciněji než předešlý Star Wars seriály. Přijde mi to, že Disney šetří čím dál víc tam, kde by neměl a kde by nemusel. Protože všichni víme, že Star Wars seriály v nějakým určitým bodě vždycky byly úspěšný. Clone Wars byly úspěšný. Rebels po delší době byli též úspěšní, protože to mělo celkem kvalitní příběh. Rozjelo se to. Tohle zatím nevidím, bojím se, že to prostě nevidím to dobře, opravdu jako z mýho pohledu vůbec se mi to nelíbí. Takže opravdu říkám, tady se budou muset hodně, ale hodně opravdu snažit, aby mě přesvědčili, že já to mám koukat a že se mi to má líbit. Rebels mě přesvědčili koncem první řady a druhou řadou. Schválně, jak jim to bude trvat tentokrát? Třeba se jim to ani nepodaří. Každopádně, nový seriál, jak říkám, stojí z prvních dojmů za psí lejno. A když na tom tak přemýšlím, tak aktuálně asi není žádný nový připravený seriál, který by mě nějak super zaujal, že bych se na něj těšil. Pokud nemluvím o těch marveláckých, který už mají nastartováno a už nějakou dobu jedou, ty mě baví pořád. Ale to nejsou animovaný, že jo?
Takže, dámy a pánové, to by pro dnešek bylo asi ode mě vše. A rozhodně máte tady volnost, opět se tady vyjádřete v komentářích. Určitě mě to bude zajímat a třeba pak zpětně natočím na to nějaký video, kde zase odpovím samozřejmě ty nejčastěji kladené otázky nebo komentáře, abych furt nemusel psát dolů. A bude to takhle pokračovat dál samozřejmě, prostě si takhle budeme povídat video a vaše YouTube komenty. Takže pro dnešek, dámy a pánové, je to vše a těším se na vás u dalších videí.